Prostorová geometrie, cvičení 4. Přečteme si zadání. Místo písmen doplňte chybějící počet teček. Zde je složená krychle a jak je složená tato kostka. Trojka to bude asi dno. Pětka to je tato čelní stěna. A, B jsou boční stěny. Dvojka je ta zadní stěna. A4 je to nahoře všechno přiklopeno. Čili Ačko A a B jsou ty boční stěny, čili A bude tato stěna zleva. Je tady šestka, no a my víme, že ty protilehlé stěny mají součet 7. Vidíte to? 4 plus 3, 2 plus 5, 7. Čili už mi zbývá jenom jednička a ta sem opravdu patří. Je to tak? Je to tak. Takže vyřešili jsme první úlohu, no a tu druhou úlohu zkuste třeba podobným způsobem sami.